Vítejte u dnešního videa a v dnešním videu tady máme na World of Tanks. A je to takové divnější, protože nejsem na mobilu, jsem na počítači. A jdeme se zahrát u World of Tanks. A už po dlouhé době se tady máme další video, protože už jsme dlouho nenatáčeli. Když se omlouvám, pojedeme tam. Slyšně tě řve. Tak jsem nikdy nemohl ho zabít. Jedna, tak to prohrám. Jedna, první bitva prohrá. Jedna, jedeme a bude to pohoda. No. Co bylo teď, co jsem si říkal?
Nápad 4, nebudeme se to hrát. No, bysme... Chytu být vel, tam mě nehrachl konec vypil. Je tam ten schopaný, jo. Hej! Nice! Ona je jiná mapa. Konečně. Hrát tam je moje úplně, ale... mapa má být. Tam ten. A je po mě. Tak dobře rozehrané. Hej, je to nějak hodně, ne? A, co? No, blíží než... Odkud mě zabil? Ty mě mohl mě zabít. Jedna teďka si dáme poslední hru, protože budu mít 20 minut, ne to je čo. 4 minuty, tam prostě poslední hru. Dnes to tady máme už to hořký průsmy. O, ještě krásná voda. Proto, ať se budeme na sprkání. Nemáte elektronický trolí. Vždycky se líma. Ten pan si vždycky na mobilu pomoci, že bude mít dobrý případí. Vypůjde se. Přesně tam máme. Dobrý ty hovory jsou super krásný. Ty hovory. Je někam, kde... Proto... A tady je můj systém, co tady je. Třeba na to. Ježišmarja! Jak to je končí? Jak to je nějaká možnost? Proto je šefka.
potem to a teczkę, tak. To pięknie ten. Customizowało. Troszkę. Na trefę. Też mniej, później. Tak. Ja, troszkę gdzieś mogę. Jak się tam tak schowało? Udziałem się na to, że poznałem. Co ty? Jak się jeszcze dostanę, tak? Ja? Odrobię na miejscu. Odrażenie. Ja! Zniszczę się na chałup. Ja, ale to będzie pierwsze. Pancerz już na pewno postrzelam. Ale to jest coś na to chyba. Z tego. Oj. Nie. Rychle. No nie, nie mówię. Jedź, rychle. Rychle. Opróbujcie ten pas. Aha, to dla samo. Że trzy prochry a jedno pięćdziesiąt. Także tutaj byśmy to mogli ukończyć. Użadać inne. To zasiedliśmy z kreska. A to użadać inne 21 minut. A przed sekund tak się jak równiśni będą. Dobre, że z wami są GeForce. A hej.